Takže dobré ráno, bando. Vítejte na mém kanále. Tak, bylo 4:40 odhadem ráno, sobota. Volá mi vedoucí: ty vzbuď se, jedete, je porucha v Otrokovicích, leží zesilovačka na zemi, jedete akutně, jedete zajišťovat výluku mimořádnou do Dluhonic. Takže my jsme si už nachystali mašinu, mašina už je ve výkonu, takže nachystáme si vlakový čísla, už jsou zavedeny, zkouška brzdy je hotová, zapíšeme to do knihy předávky a provozu speciálních vozidel a zavedeme GSMR a budeme valit. Takže doufám, že se budete bavit u tohoto videa, bude to asi pohled ztratí. Možná něco jestli ze zajišťování výluky, záleží jak budu stíhat, nebudu stíhat, takže spíš to bude jízda hranice Dluhonice, možná jestli něco ze zajišťování, jestli půjde udělat, a potom Dluhonice, hranice zpátky. Takže bavte se, užívejte, doufám, že z toho videa něco bude, je tma, je večer, ale třeba se začne rozednívat, jak pojedeme zpátky. Tak. Takže, jak jsme říkali, máme hotovo, zkouškou brzdy, takže teďka si přehodím výhybku, je před 6 hodinou ráno, takže 4:40 byl telefona, než jsem se zbalil, než jsem přijel, než jsem oživil, jsem udělal patřičné úkony, které jsou spojeny právě tady s oživováním lokomotivy. Když je teďka krásný, -3 stupně, takže bylo to fakt jako zatím ještě super. Na mašině nebyla taková kostná, i když je předehřívaná, tak třeba tady je 10 stupňů. Tak, otočíme výměnu, domluvíme s elektrodispečerem, domluvíme s dispečerem a jdeme dál. Jdeme zpátky do mašiny. Jdeme k dopravě. Dáme se do toho nějaký rozkaz na vlakový číslo. Vykreslil se zbytek
člověk nebude, že nevím. Co? Tady taky bylo cosi vytočený. A doprava Dlouhonice, mandarinka 50 na 150, slyšíme se? Teďka by měl být tady to, co po čem jede, tak měl být tady plný, jo? Jo, my jsme měli jet jak kdyby do toho dělení. Sice čtvrté, ale zahýbáme jak kdyby do toho. Takže to jako trakční. Myslím si, že jsme na čtvrté, vole. Takže my jsme teďka na ten, co je ve Vídni. Jít zase budu muset skočit do koleje, protože ten turno, ne zrovna. Nemá kdo vystupovat. Tak kluci, my si jdeme Jeřába, přebíráme. Tak na svým straně posečku Jeřába. To má 4, 2, 1, 3. Jo. A mají to už pěkně. A jich tak či já takhle
OTVčko ze 13. do prodloužené. Za první zpětnou, potom na 17. Já tomu rozumím, ze 13. prodloužené 41. 21 a potom 17. Přesně tak. Mandelinka, jsem schovaný na 17. kolej za výkolejkou, děkuji ti za spolupráci a posun končen. Teleportem rozumím, OTVčko v hranici na 17. končilo posun, díky kluci, mějte se a příjemný zbytek víkendu. A na závěr, takže máme odstaveno. A na závěr bych chtěl samozřejmě poděkovat všem, co jste zkoukli celé to video, že vás to baví, mám docela i zajímavé reakce. Uvidíme, jak je to náročné, uvidíme, jak dlouho mě tady ty videa nebudou bavit, ale spíš časově, jak je budu zvládat. A máme odstavený, že se jdem věnovat rodině, no spíš asi Číně teďka, takže to je jedno. No ne, rodina jak rodina. Odstaveno, jdeme domů a doufám, že už nic v noci nebude, nebo v průběhu dne. Uvidíme se u dalšího videa, takže lidi, mějte se, opatrujte se, čau.